Abstraktní animované záběry, červené pozadí. Přicházejí bílé bosé stopy, shlukují se do davu. Stojí proti šikům tmavých podrážek. Podrážky pochodují proti stopám a zašlapávají je. Stopy utíkají. Objevují se černé krátery. Přichází k nim stopy. Krátery uprostřed jsou jako prkny zatlučeny. Stopy se postupně schromažďují. Všechny krátery okolo mizí. Nápis Cesty svobody. Jeden svět. Festival dokumentárních filmů o lidských právech. 21.3. až 3.4.2022 po celém Česku. www.jedensvět.cz. Tři dokumenty jsou opatřeny audiopopisem pro zrakově postižené. Loga partnerů.